Bylo to vůbec vidět, ta hra? Bum bum bum. A právě se nejsem jistý, jestli to fakt má češ... Ne, co děláš? Jo, dobrý. Ty. Fakt má češtinu nebo ne, ty vole? No jo, přesně o tomhle jsem mluvil. Tak zavři hubu, já to potřebuji pogooglit, jestli to nemá český dubbing, jinak budu nervózní celou dobu, co to budu hrát. Doha, já jsem si teď dal špatný okno na špatný monitor. Já bych byl jinak nervózní. Cíl ztracen. Aha. Kdo je týva, co hlává já? Cíl ztracen. Moc banků a bernášek. Než může lepší aktivovat. Prosím, polož mě zpět. Cíl ztracen. Jako češtinu to má, ale z nějakého důvodu asi úplně si to nevybavuju takhle. A to je dokonce dvojka, ty vole. Tak nemáme co dělat, tak tady je pár faktů. No, tak ti jdu do prdele. Prosím. On tu GLaDOS... On tu GLaDOS dabuje chlap? Fuck off. Samína. Jo, no tak jako asi jebat na to, vole. Wow, tak teď už jsem jakoby slyšel asi všechno, no. Že by ženskou, no jako, a jako není to úplně ženská, ale prostě je to, A tak zase jako cením tu snahu, že prostě to chtěli udělat i v tom případě, že prostě neměli. Prostě neměli ženskou žádnou na to, no. Dobrý, we hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all enrichment center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from. Por favor, por donde vaya, muchas gracias. Turn back. The portal will open in 3, 2, 1. Už tohle teda hlasitost hry, on tady není hlasitost dialogu, jo? The f? Moje rádio najednou nefunguje.
Radio stopped working, ty vole. To resetovalo ty zvuky a úplně se to tím dojebalo. Hraj! No, jsem si ho chtěl užít co nejrychleji, co nejdíl jsem mohl a teď mám po prdeli. Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube. Okay, voila. Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt upper. Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button. Ježiši, nechtěl. Bo jo? No, jakoby, asi ne, no. A to stejně asi jako vypnu ještě, když to tak sleduju. To je přesně to, co jsem tam četl, že některý ty titulky. Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test. Ty titulky jsou rigged. Některý. Nahrává se. Holy shit. You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol. Ono se to teď ukládalo, dobrý. Nebo, no jako asi jo. Já dostáhnu tu češtinu jenom. Oni tam psali, že tohle čeština je na tom Vídně, co jo. Jestli si to tím nedojebu teda. Haló? Soubory. Instalace, návod k instalaci otevřete si složku, jasně. Steam. Steam apps. Common. Portal. Já jsem zpátky přesně to veškeré soubory ze složky, soubory z tohoto archivu, instalace je tímto dokončena. OK. Okay. Počkej. Portál, port, já musím z portál, portál. A tady teprve až resource. Nahradit se obory v cíli. Pač, ta vaše čeština stojí za hovno.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Tady možná by šel i Bunnyho, když tak koumu. Joink. Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you... Please proceed to the chamber lock. Mind the gap. Okay, I see this liquid was. Já nemůžu ještě dělat to jiná. Joj, jsem debil. Well done. Remember, the Aperture Science bring your daughter to work day is the perfect time to have her tested. Vy... Co? Co se tady vzalo? Ensure the safe performance of all authorized activities. Do not destroy vital testing apparatus. To byly časy, když ještě prostě nezvládali ty hry, vole, mít aktivní prostě. To funguje. To je další rádio. A nechci tam dolů, asi budu muset. Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Koukám, ta druhá kostka je zase pro změnu tamhle. No! Takhle ne, vole! Není to tak trošku fair, pač já ten portál mám... As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2. Prolhaná GLaDOS. Nevím, kolikrát mám dohranej portál, to taky bude už tak třikrát minimálně.
Ano to. Safety is one of many enrichment center goals. The Aperture Science high energy pellet seen to the left of unbelievable. You, subject name here, must be the pride of subject hometown here. Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Je tady. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck. Oh, it's on. Okay. Je chtěl nejdřív dostat sem? No, já nevím. Jo, takhle, jasný. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience. The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it. The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber. Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. Nahrává se.
Hello again. To reiterate, previous one. Momentum. Yay. Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not. Jo, netrefil. Fuck. Wait, what? Tak to jsem to taky nedomyslel. Ale ne. Ale ne. Aha, ono se k němu dá dokonce přistát. What? Potom ani nevím, že něco takového tady je. Jak jako vysílání přijato, co? Jdu hledat, co to je, sakra, what the fuck? Spíš nechápu, že jsem dostal teď první. Jo, aha. Ten achievement nejde získat při prvním hraní. Já jsem to poprvé hrál na Steamu až tak někde, že jo, na po několikátý, bo dřív jsem to hrál prostě to. Jsem byl pirát jako malej kido. Tím, že to je achievement, který se splní tak, že musíte vzít to rádio a položit ho na určitou pozici, to. Tak je halus. Tak to nic, to nehrozí, no. Tak no, ono to aspoň změnilo ten tón, že se to dalo zjistit celkem dobře, no. Hustý, ale. Ale no tak. Teď mám blbě. Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out. Má to nikdy dostanu už ten druhý konečně. Aha. Vypadá to, že teď. The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment. In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
Nebuď zlá. The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once. As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in. Subject Hong Kong, here. Aha. Je vola. Já tam vlastně už teďko nemusím jít. Váně budu zkoušet teda, to je pro mě něco novýho. Get Rusty there, fling yourself. Fling into space. Je nahoře, vole. Jo, tak takhle ne, no. Do prdele, vole. Výborně. Lebo ne. No, tak takhle ne, no. Jo, počkej, on je ale až tamhle, vole. Mě řekli, že sem nehodím portál. Teda, jestli jsem dobře viděl, že bylo tam. No, možná, když to skočím z té vyšší vešky, když je to tam nějak hovnoplatný. Dole, vole. Je tam vůbec, nebo jsem byl jenom slepej? By se dělo, kdyby bylo tady právě, jako no.
No, tak teď jsem si pomohl, ty vole. Já jsem asi úplný debil, já ho tam nikde nevidím. Možná bude úplně jako vejš až. Nic, no, asi na to kašlu, jako. Kincer, že já ho tam slyším, ty vole, ale... Nevidím. Kde přesně je? Asi na to kašlu, no. Bože. A nedá mi to spát prostě. Ono ne, vole. Dost možná, ne. A je to teďko jako tak napadlo, že ono může být i za těma plotama nějaká plošina, na kterou se dá udělat portál, jako. Taky možná už nejde teď, když se to vysunulo, sám vím. Na to kašlo, jako jak šel, fakt už, ale teď.
To tak triggeruje, ty vole. Tamhle je. Na tom prostředním. Fuck! Potom nechal, vole. Haló? OK, no. Asi jako proč ne? Evidentně to tady není. Do prdele už ale. Normálně zle. Není jako, vole, to nesplním, u těch prvních jsem vůbec nevěděl, že tam něco takového existuje, jako. Pěkně jsem tam trefil strop, no. You are in control of both portals. This next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline. Asi poslední dobou v každé hře najdu nějaký způsob. No, takhle ne. Jak to zpomalit, ty vole, ten gameplay, jak šele. Vyučit tamhle, vole. No jo. Ne? Ty se devnáš, ono je to vlastně jedno asi.
Nice. Wait, what? Dinosaur, ty vole, fakt. Definitivně idiot. As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed. Subjects intending to handle high-energy gamma-leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject. Prdele, vole, nech ho tam, už tam srčilo. Budeš za... Aha. Debil, vole, hlavně, že jí slyším. Kdy se teda tak šli bugnout? Pěkně, no. Thank you.
No to prostě udělám znova. Oh. Mě vůbec nepamatuju, kam jí mám dostat tu kouli, když už o tom mluvíme, jako. Jo, tamhle. No. Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber. Já jsem si ale říkal, že tam těch rádií je nějak hodně, ty vole. Že to jako není normální. The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants. Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all. Wait, what? Stop! No, děkuju. Okay. Safety. Do not destroy vital testing apparatus. Jaj, vole, jsem idiot. Mám, počkej, nejsem, vole. O! Fuo, dobré.
Certain objects may be vital to your success. Do not disrupt testing apparatus. Jasné, GLaDOS. Počkej, jo, takhle. Jo, počkej.